chceme zjistit, jestli ty nehody, který jsi měl, To mám dát navrch, jo? Tomu dám navrch. jestli to byla náhoda, anebo jestli to náhodou nebylo jako slabší pěkně si zapni si to, ke krku si zapni, ať to netáhne. Mouchy a No jako s tímhletím, to nevidím, jako. To už mi vyčistit nechtěl. Silku máš tady, no? Čeče, před jízdou. Mě tam medaile hlavně jdou. Ta je pěkná, ale to. Takže Pepo, hochu zlatej. Je to v podstatě takový rychlo autoškola. Měl bys si nám předvíst, jak uděláš před jízdou. Co to je? Prohlídka, zapni si to pěkně. Je zapnuté, Jo, to je zapnutý. Prohlídka stroje před jízdou. Takže se nám předveď, co všechno kontroluješ před jízdou. Úsměv, Jako autoškola. úsměv. Jak se to může smát, mi řekni. Jo, ještě tohle můžu